Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhý době další tutoriál, tentokrát na After Effects samotný, a dneska si ukážeme, jak jsem udělal ten trik s knihou, neboli jak převíst jednoduchý objekt do 3D. Nemusí to samozřejmě být kniha, může to být jakýkoliv jiný předmět, který je ale hranatej nebo má aspoň souměrné strany, jako je třeba právě ta kniha, nebo bedna, nebo jiný příklad mě nenapad momentálně, ale může to být prostě cokoliv takhle podobného, co vás napadne. Takže předem vás varuju, pokud byste chtěli převést do 3D tady tou technikou nějaký zaoblený předmět, třeba míč, co já vím, tak by to rozhodně nefungovalo, takže se o to ani nepokoušejte. Předtím, než se ale pustíme do samotného editování, musíme se podívat na to, co dělat při natáčení, aby vám ten trik s tou knihou vyšel. Samozřejmě můžete mít jiný scénky, než jsem natáčel já, můžete to mít úplně jiný, ale já budu dneska to vysvětlovat tak, jak jsem to natáčel já, a budu předpokládat, že vy jste to natáčeli úplně stejně, což samozřejmě nemusíte. Tak jo, jdeme na to. Moje scénka se teda skládá z 9, potažmo 10 záběrů. V tom prvním prostě stůjte na místě a před sebe si položte knihu a nechte pár sekund běžet kameru. Pro druhý záběr pouze knihu dejte pryč ze záběru a dupněte. Představujte si, že tam kniha stále je. Třetí záběr je úplně jednoduchý. Jenom se takhle zasmějete. Jo, vím, že tady to je trošičku cringe, ale prostě líp to neumím. Ve čtvrtém záběru chytíte knihu a prohlédnete si. Nebo spíš naopak, protože tenhle se záběr budeme potom muset v programu převrátit tak, aby běžel pospátku. Takže nejdříve si knihu prohlédněte a pak ji puste. Nic extra složitého v tom není. V pátém záběru knihu prostě zahodíte. A v šestém jenom natočíte, jak letí ve vzduchu. Pro sedmý záběr budete muset dát kameru hodně blízko ruky, tak aby byl vidět jen prst. Nechte si tam také trochu místa pro knihu, která tam jakože přilétne. V osmém záběru dělejte, že foukáním roztáčíte knihu. A v devátém a posledním záběru ukažte, jak cool a easy to vlastně je. Nebo taky jak moc cringe. Tak jo, teď jsme si vysvětlili, co dělat při natáčení, můžeme se pustit do editování videa. Předtím, než ale začneme cokoliv stříhat, tak musíme vytvořit tu 3D knihu. Budete potřebovat 6 fotek všech 6 stran knihy. Při focení si dejte pozor, aby byla kniha správně osvětlená a taky, abyste ji fotili ze správné vzdálenosti. Taky by neměla být šikmo nebo tak, protože pak by vám to v programu nepasovalo. Pokud máte nafoceno, můžete si otevřít After Effects a vložit do něj všech 6 obrázků. Ty si poté vložte do timeline. Pak klikněte na Rectangle Tool nahoře a vytvořte jednoduchou masku kolem místa, kde je kniha. Jestli jste knihu vyfotili křivě jako já a potřebujete masku natočit, klikněte na Layer, Mask and Shape Path a Free Transfer Points. To vám umožní si masku normálně upravovat. Aby vám strany k sobě pasovaly a jedna nebyla větší a druhá menší, masku jedné strany knihy můžete skopírovat na tu stranu protější. Jinak řečeno, masku předku skopírujte na masku zadku, masku vršku skopírujte na masku spodku a tak dále. Teď když máte všech 6 stran vyřízených z těch vašich fotek, můžete se pustit do sestavování knihy, což je strašná pakárna a ani mně se to nepodařilo sestavit tak, aby to všechno pasovalo na 100%. Každopádně výsledek stojí za to. Jak teda na to? Nejprve převeďte všechny strany knihy na 3D objekty. To uděláte tak, že kliknete do chlívečku, které jsou pod takovou kostičkou. Díky tomu se vám zobrazí červená, modrá a zelená šipka, se kterými můžete posouvat části v prostoru. Není to ale nic lehkého. Můžete zkusit posouvat části knihy buď od oka, právě pomocí těch šipek, nebo když si rozkliknete Transform, najdete tam souřadnice vaší fotky a ty můžete měnit a fotku tak posouvat a snažit se z toho tu knihu sestavit. Popravdě není to žádná sranda, ale na lehčí způsob jsem nepřišel. Každopádně i tak tu mám pro vás pár tipů, jak si práci zlepšit nebo zjednodušit. Takže jdeme na to. Tip, který mě osobně nepomohl, ale vám třeba pomůže, je změnit si počet pohledů. To uděláte tak, že kliknete na jeden view a tím se vám tam zobrazí možnosti a můžete si dát třeba 4 views a vidět tak knížku ze 4 stran. Já osobně jsem byl tady z těch 4 pohledů úplně zmatený, takže jsem to radši vrátil na normální jeden view, ale vám to třeba pomůže. Kdo ví? Mnohem užitečnější tip, aspoň podle mého názoru, je vytvořit si řádek s kamerou. Což je dost jednoduchý. Stačí, když kliknete na vaše řádky z videí pravým a zvolíte New kamera. Pak se vám zobrazí tabulka, ve které změníte preset na 35 mm a dejte OK. Tu kameru pak přesuňte na horní řádek. Poté opět klikněte pod řádky z videí, zvolte New, Null Object. No a kameru pak spojte pomocí takzvaného Pick Whipu s nulovým objektem. Tím pádem se vám bude kamera otáčet jenom kolem určitého bodu, čímž bude právě ten Null Object. S kamerou si pak můžete různě hrát a dívat se na části knihy z různých pohledů. Stačí, když kliknete na kamera tool nahoře a pak tahy na obrazovce můžete otáčet váš pohled.
Další věc, která mi strašně pomohla, je takzvaný magnet. Určitě tuto funkci znáte z Premiere Pro, kde vám magnet umožňuje jednoduše k sobě přilepit dva záběry tak, aby mezi nimi nebyla žádná díra, nebo se naopak nepřekrývaly. Při slepování 3D objektů je to hodně podobný. Musíte mít ale části knihy k sobě správně otočený. Pokud to máte, stačí, když kliknete na část, kterou chcete přilepit a podržíte klávesu Ctrl a první část přisunete k části druhé. Uvidíte, že se obě slepí k sobě. Záleží taky na místě, kde ji držíte. Podle toho se slepí s jedním nebo druhým bodem. Vím, že jsem vám to teďka vysvětlil hodně zmatečně, ale pokud jste to nepochopili, nezoufejte, dám odkaz do popisku na video, kde to přímo vysvětlil a je to tam hodně dobře vidět. Takže pokud nechápete a máte problém s sestavováním vašeho 3D objektu, tak klikněte na odkaz dole v popisku. Určitě tam bude. To jsou všechny typy, co mám, zbytek už je bohužel jenom šeredná práce. Musíte si to holt snažit nějak sestavit a i mně to trvalo asi 2 hodiny. Takže jo, bude to trvat. Až to budete mít, označte si všechny řádky kromě kamery a nul objektu, klikněte na ně pravým a zvolte Precompose a v tabulce vyberte Move all attributes a adjust composition a klikněte OK. Všechny řádky se vám nyní spojí dohromady a After Effects odteď bude vnímat knihu jako jeden objekt, který bude mít nové hodnoty. Poté knihu ještě převeďte do 3D a taky klikněte do chlívečku pod takovou hvězdičkou. Ta pomůže After Effectům si zapamatovat hodnoty částí knihy ještě předtím, než jste z toho udělali kompozici. Teď máte v podstatě tu nejtěžší část za sebou. Nyní si můžete projekt zavřít a založit si nový. Říkám můžete schválně, protože nemusíte. Já jsem to udělal proto, že jsem si v tom prvním projektu nedělal hodně paseky, když jsem ten trik zkoušel mimo kameru poprvé a bohužel to moc dobře nevyšlo. Každopádně jdem se vrhnout dál do editování. Do toho nového projektu si vložte všechny vaše záběry, co jste natočili a vytvořte si novou kompozici. Vše nechte stejné, jenom si prodlužte jí délku třeba na 10 minut. Poté klikněte na OK a všechny záběry vložte do timeline a poskládejte je za sebou tak, jak mají být. Budete samozřejmě muset zkrátit i jejich délku, abyste vystřihli jen tu část, kterou chcete. V After Effects nejde úplně stříhat, ale můžete jednotlivé záběry zkracovat z obou konců, tak aby vám zůstala jen část záběru, co chcete. Při stříhání záběru vám můžou pomoct šipky, na které když klikáte, tak se posouváte jen po jednom frameu. Najdete je v standard módu u pravé strany. Do timeline také můžete vložit jenom část záběru, kterou chcete. Stačí, když dvakrát poklikáte na záběr a tím se vám zobrazí jeho preview, kde pomocí Markin a Markouts vyberete jen část, kterou potřebujete. Pak záběr normálně vložte do timeline, ale uvidíte, že se vám tam vložila jen vámi vybraná část. Poté, co tam vložíte záběr, který má být pozadu, stačí, když na něj kliknete pravým a zvolíte Time a Time Reverse Layer. Díky tomu vám záběr jednoduše poběží pozpátku. Až to budete mít sestříhaný nebo klidně i dřív, můžete do projektu vložit knihu, kterou se sestavuje v tom prvním projektu. Problém je, že jakmile otevřete projekt s knihou, tak se vám automaticky zavře ten druhý projekt a naopak. Jak se teda tady k tomu vyhnout nebo jak to obejít a tu knihu tam vložit? Pojďme se na to podívat. Musíte se vrátit do prvního projektu, kde si označte kompozici s knihou a pak klikněte na File vlevo nahoře, poté Dependencies a nakonec Collect Files. Objeví se vám tam tabulka, ve které vyberte For Selected Comps, pak zaškrtněte Reduce Project a pak klikněte na Collect a uložte si kompozici kam chcete. Poté se můžete vrátit do druhého projektu, kde se stříhali ty záběry. Tam teďka samozřejmě potřebujeme vložit tu knihu. To uděláte tak, že kliknete na Import, File a pak si najdete svoji složku, kde máte soubor uložený a dáte Import. To vám vloží knížku do projektu a tu si následně můžete vložit i do timeline. Nezapomeňte si zaškrtnout tu krychli a hvězdičku, abyste s ní mohli hýbat stejně jako v minulém projektu. Nyní potřebujeme dosáhnout toho, aby se reálná kniha v určitém čase prohodila s tou fakeovou 3D knihou. Aby si toho diváci nevšimli, budeme muset u ní změnit velikost a směr a položit ji na to místo, kde je ta reálná kniha. Stačí, když si duplikujete pomocí Ctrl D záběr s reálnou knihou a přenesete ho na záběr, kde už kniha není. Poté si snižte průhlednost záběru tak, abyste skrz něj viděli. Díky tomu budete vidět, jak velkou tu knihu nechat a do jaké pozice ji dát. Pak si vezměte vaši fake knížku a pomocí šipek a také hodnot, které najdete, když rozkliknete Transform, ji napasujte tak, aby byla ve stejném místě jako ta reálná. Až budete hotoví, smažte pak záběr, který jste předtím dělali průhledný. Když jsem tady tu část dodělal, zjistil jsem, že mezi reálnou knihou a tou fakeovou je opravdu velký rozdíl, který je na první pohled poznat. Naštěstí jsem vám vymyslel jednoduchý řešení, který vám teďka ukážu. Stačí, když si záběr s reálnou knihou opět duplikujete a poté si vezmete pen tool a knížku z něho jednoduše vystřihnete. Jenom připomínám, že při maskování vám pomůže Alt plus kolečko myši,
čímž můžete jednoduše přibližovat a odolovat záběr, a mezerník a levé tlačítko myši, čím se zase můžete jednoduše posouvat do stran. Pokud máte knihu vystřiženou, klikněte na záběr pravým a zvolte Time, Freeze Frame. To udělá ze záběru obrázek. Ten pak přemístěte na záběr, kde kniha není. Nyní se snažte opět knihy, jak tu 3D, tak tu vystřiženou napasovat tak, aby byly stejně velké a aby záběr vypadal reálně. Knihy nastavte také tak, že se vymění, až dupnete nohou. Nyní budete muset nahrávat knihu, jak vám letí do rukou. To není nic extra složitýho, akorát to bere čas, ale přesto si ukážeme, jak to teda udělat. Rozkliknete si kompozici, poté transform a následně klikněte na všechny hodinky, které budete potřebovat. Kolik jich využijete, záleží na tom, jak moc chcete, aby se vaše kniha točila a hýbala. Já jsem si nakonec vystačil jen se třemi. Position, scale a orientation. Position logicky mění pozici, scale mění velikost a orientation naklopení knížky. Poté co knížka zlétne do vzduchu, budete muset naanimovat její otočení, protože chcete, aby vám do rukou přilétla ve stoje, ne v leže. Prostě tak, aby to pasovalo na ten další záběr. Poté co to naanimujete, samozřejmě zkraťte délku té 3D knihy, tak aby vám nepřekážela v dalším záběru. Aby zletnutí knihy vypadalo více realisticky, musíme k tomu přidat takzvanou motion blur, neboli rozmazání při pohybu. Zadejte do vyhledávače efektu Frame Motion a to vám už najde efekt zvaný CC First Motion Blur. Ten pak naneste na knihu. V Effect Controls pak změňte hodnotu Motion Blur Samples na 2. Díky tomu tenhle tý knihy bude vypadat více realisticky a taky ta výměna knih nebude tolik poznat. Nyní můžete 3 záběry přeskočit, protože se v nich vyskytuje všude jen reálná kniha. Zastavte se až u záběru s prstem, na který musíte naanimovat, jak na něj kniha přilétá, což není o nic těžší než předchozí animace. Jenom si budete muset vložit kompozici s knihou opět do timeline a pak až ji budete animovat, se na každém frameu zastavit a posunout ji tak, aby byla na prstu. V záběru, kdy roztáčíte knihu, ať už foukáním nebo čímkoliv jiným, to bude už o dost složitější. Předtím, než s ní vůbec ale začnete, tak jděte nahoru do výběru nástrojů a vyberte Pan Behind Tool. Pak najděte místo, odkud vychází ty 3 barevné šipky, je to takové malé kolečko. A tak ho dejte na prostředek spodku knihy. To způsobí, že se knížka bude otáčet právě kolem tohoto bodu. Nyní potřebujeme naanimovat rotaci knížky. To uděláte tak, že kliknete na hodinky u Y Rotation, tím se vám automaticky udělá jeden keyframe na začátku a pak jděte na konec kompozice a zvolte si, kolik chcete, aby vaše kniha udělala otoček. Poté budete muset naanimovat Anchor Point. Protože pokud byste to neudělali, kniha by se sice točila kolem onoho bodu, ale ne tak, jak byste chtěli. Takže klikněte na hodinky i u Anchor Pointu a naanimujte ho tak, aby byl vždycky ve středu spodku knihy. Až to budete mít, klikněte pravým a zvolte Pre-Compose. Vyskočí vám tabulka, ve které zvolte Move all attributes to the new composition a zaškrtněte Adjust composition duration a pak klikněte OK. Teď potřebujeme udělat to, aby se rotování knihy postupně zrychlovalo. Opravdě, já jsem After Effects s tím na rychlost má ještě pořád nováček, a pořádně jsem nepochopil, jak to celý funguje, ale ukážu vám, jak jsem to vymyslel. Takže jdem na to. Nejdřív klikněte na kompozici pravým a zvolte Time, Enable Time Remapping. Díky tomu se vám tam objeví 2 keyframy. Pokud byste je dali více k sobě, klip by se vám zrychlil a pokud více od sebe, tak by se vám naopak zpomalil. Jenže my potřebujeme nejdříve zpomalit a pak zrychlit. To se dá udělat tak, že asi ve prostřed vytvoříte 3. keyframe. Ten pak posunete kousek směrem doprava a to je celé. Teď už vás zbývá jenom naanimovat pozici knihy tak, aby držela v mém případě na mém prstě. To už je jenom otázka času. V posledním záběru to funguje úplně stejně jako předchozím, až na to, že nemusíte knihu zrychlovat, což vám ušetří dost práce. Nyní musíme dodat ano další věc, která nám pomůže to udělat ještě více realistický. A co by to tak mohlo být? Ano, uhodli jste světla. Pracovat se světlama je dost složitý a tohle bylo poprvé, co jsem s nima kdy pracoval, takže ukážu vám, jak jsem to udělal já, ale neříkám, že to samozřejmě nejde líp. Takže jdem na to. Proto, abyste vytvořili světla, jděte do Layer, New, Light. Poté, co na Light kliknete, vám vyskočí tabulka. V ní vyberte Spotlight, pokud to tam nemáte automaticky jako já, a zvolte OK. Označte si řádek se světlem a změňte pohled na 4 views. To vám umožní se světlem lépe pohybovat. Nastavte si ho asi tak jako já, prostě aby svítilo šikmo z levého horního rohu. Pokud je vaše knížka moc tmavá, nastavte si intenzitu tak, aby se světlost tvé knihy shodovala s tou reálnou. Pomoc vám taky může změnit follow na smooth a zvětšit follow distance. Až to budete mít hotový, vytvořte si druhé světlo opět pomocí Layer, New, Light.
tabulce tentokrát ale zvolte Ambient a klikněte na OK. Tohle světlo ani nemusíte nějak přemysťovat, stačí, když si opět nastavíte intenzitu tak, jak je potřeba. Pokud se kniha hýbe, je dost pravděpodobné, že budete intenzitu muset naanimovat, protože jinak by kniha byla v některých částech moc tmavá a někde zase moc přesvětlená. A tohle stačí zopakovat ve všech scénách, kde máte knihu, samozřejmě tu fejkovou. Poslední věc, kterou musíme vyřešit, je taková menší chyba. Kniha, kterou jsme totiž předtím vystřihli a pak uměle napláceli na záběr, kde není, se pohybuje společně se třesem kamery, z čehož jde hned poznat, že je uměle dodaná. To by šlo vyřešit tak, že by se záběr točil ze stojanu, což bohužel teďka už ve studiu opravit nemůžeme, nebo pomocí motion tracking, a to vám dneska ukážu. Nejdříve musíte kliknout na layer, pak new a nakonec zvolte null object. Poté si označte záběr, kde dupete a zvolte animation track motion. Díky tomu se nám tam objeví takzvaný track point. Ten si přesuňte na nějaký dobře rozeznatelný bod v původním záběru a případně si upravte jeho velikost. Já jsem si všiml takové menší díry v chodníku, takže jsem to přesunul na to. Ujistěte se, že máte marker na začátku záběru a pak zmáčkněte play v tabulce vpravo dole. To vám analyzuje všechny framey od začátku do konce. Po dokončení procesu zvolte edit target a ujistěte se, že layer je nastavený na váš null object. Nyní klikněte na apply a poté jenom dejte OK. Poslední věc, co musíte udělat, aby to fungovalo, je piklipem připojit knížku k null objectu a máte to. Podívejte se na výsledek sami. No a dostali jsme se nakonec dnešního tutoriálu. Já doufám, že se vám líbil, vím, že se vám neukázal všechno, ale zbytek jsem dělal v Premiere Pro. Pokud byste stejně přesto chtěli vidět, jak tady ty věci dělat, jako přiblížit kameru, nebo přidat nějaký ty green screen titulky nakonec, nebo Core Collection, tak to jsem dělal v předchozích tutoriálech, takže pokud si je projedete, tak určitě budete potom vědět, jak na to. Já doufám, že se vám teda dnešní to líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, pokud ne, klidně dejte dislike a uvidíme se někdy u dalšího videa. Takže zatím, čus.